detected. Nearby location guarded by hostiles. Tak. Slyšíme se, že jo, nebo ne, myslím, že pár. Tak. Pardon. Tak. 9.12. Vítej. Jsi tady poprvý, ne, na tomhle streamu? Jsme se tím viděli jenom v chatu. Jenom v chatu jsme se viděli včera, že jo, jestli se nepletu, nebo jakoby dneska, ale ráno brzo. Čau, der. Tipsy boy, já tomu nerozumím.
Já jsem dneska šel na jedno pivo s bráchou, takže jak to tak bývá, tak jsem měl asi 5 piv a 2 panáky na účet podniku, protože bráchu tamhle dobře znají. Jo. Jsi zde poprvé, tak vítej, prosím pěkně. Máme tady takovou zajímavou věc, jmenuje se to IQ. Já, počkej, na tom vašem streamu, kde jsme se potkali, tam bylo taky IQ, že jo? Každopádně tady se s tím IQem gambluje o 106 a spouštějí se za něj alerty. Tak. Já vůbec nevidím na obrazovku. Tak. Čau, guys, vítej, vítejte všichni. Všichni vítejte. Pane bože, něco mi tady posílají lidi. Tak dobrý, všecko je good. Ale já nepil Becherovku. Oni mě tam dali na účet podniku Metaxu. Takže tak. Ty vole, ta obrazovka se strašně, strašně kejve. Ne. No tak jo. Za ty IQ se dá kupovat IQ, ale za ty IQ se dá kupovat alerty. Alerty jsou moc fajn, ale všichni to radši gamblujou, protože je baví všecko prohrát. What the fuck, co to píšeš, guys? Zahrajeme si tu hru Fuck Kill Klára Veronika Lea. Já už si ty holky nepamatuju. To je dávno. Počkej, Klára, to je černovlasá, že jo? Jo, hodně štěstí zítra u maturity, guys. Všichni tady vysokoškoláci ti držíme palce. Teda já jsem vyhozený vysokoškolák, ale rozumíme si. Ty vole, to se hraje úplně easy. Čau, Poduxíku. Omlouvám se za dnešní content. Brácha mě pozval na jedno pivko. Ale jedno nebylo. A jelikož ho tam dobře znají, tak jsem měl i něco na účet podniku a nějakou Metaxu a upřímně jsem se ani neptal, kolik hvězdičkovou, protože vůbec nemám tušení, co mám dneska v sobě. A já vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. To je jedno. Maybe that's the answer. I heard that Waits has some kind of safe haven up near the Galleria. We could go there. Did you know that Všichni we're not safe? vítejte, ať je tu, kdo je Crazy tu. fuckers blowing stuff up. No thanks. To jsem byl. Tady ne. Čekej, tady je konec? Ne, tady není žádný východ. Dobyvatele, já myslím, že bych odpověděl tak 0-0 prd tečko. Ah, hello there, Poluxík, hello there. Ah. Počkej, ty už jsi hodil na svoje byty, ten ale, ty si jo, tak sorry, že jsem se dneska nestavil. Jsem byl odpoledne na autoškole a večer jsem byl jaksi s bráchou, takže. Mělo to být asi tak půlhodinová zábava, ale prodloužilo se to, aniž bych jako nějak reálně chtěl. Jo, day off, tak to je krása. To je skvělý, to ti přeju. Já mám day off skoro každý den.
Tomas Rad asi nepřijde. On sem nechodí, proto jsem mu sebral moderátora, že jo. Já chodím v kolečku. Proto jsem mu sebral moderátora. TV hovno je vlastně, to je pravda, to je ano. Ale oni teď nějak měnili adresu. Ale to asi nic neznamená. To je fajn, že má Vohajs furt mašinku. A, náboje, to se hodí. Ještě jsem vůbec nepamatuju, že bych něčemu použil ten odpad, který má úplně každý u sebe. Hele, mapa. Jo, lidi, já jsem se fakt dneska těšil na hru a místo toho mám z toho jenom pohybující se obrázky před mým okem. To je pravda. Měl by si růst to. Nemluví na mě někdo. On je tady ten. Já jsem slyšel. Jak se to jmenuje? Já jsem slyšel. Takovou tu věc, šachtu. Že tady někde chodí alien? Počkej, co na to Češi není na TV, no hovna ne. Nebo jo, kam on je tady nade mnou, ne? Proč chodí tak pomalu, ty vole? Měl by se žrat ty lidi, co tady furt mluví, on bez tak se žere mě, jako vždycky. Nech to. Já upřím, počkej, se bavíme o jaký hře. Co na to Češi, dobrý, tak jsem si to pamatoval dobře. Já tu hru koukám docela rád. Mě to baví. Wise. Prosím tě, jsi tady mistr přes všechny sasky. Tebe tady nikdo neobehraje. Nebyl jsem tady už? Ne, tady je uložení. No to je smutný. Plusík má jenom 40 IQ, to všechno prohrál určitě s Ghostbusterem. Ale jestli si dobře pamatuju, tak si lidi chtěl do toho, ne? Tak si lidi chtěl do co to Češi, já bych se tam klidně objevil. To je moc pěkná hra, co na to Češi, ale my se k tomu jde dostaneme, prosím tě. Co bys musel tam napsat, aby tě tam vybrali? To by mě zajímalo. Kam on tady furt někde chodí ten alien, ne? Ale má úplně v piči. A já nevím, počkej. Dostaň se přes Sixon Syntaxix a najdi jinou cestu k tranzitu, kde čeká Samuel s Tylerovou. Náhodou, to jsou krásné vzpomínky na střední školu. Krásné vzpomínky na střední školu. Prostě když jednoho ze svých dobrých kamarádů zavřeš do klece. A oni už jsou mrtví. Ale co já? On mě tam zabijí a já se nemám kde schovat. On jde ke mně, ne?
si děláš prdel, vole, pičo. Nebo šel do ventičky? On třeba asi do ventilačky. Jo, vole, chodí ventilačkou po odkam se nažral, ne? Já ho v piči nemám, já ho naprosto neignoruju. A je nás pět. A kolikže nás, ne, chci říct, kdo že tam v těch pěti lidech je. Počkej, tady je nějak divně. A už se tady svítí, to je super. Kde on je? Kamo, vole, nechoď za mnou. To je vírt. Směs. Molotov, hej, já mám nákres. Co máš? Počkej, to je nějak moc dlouhý text. Děkuji za váš zájem o soutěžní hru, celá to Češi, jedná se o dlouhý, kde týmy odhadují nejčastěji odpověděli lidé ze vzorku ta oslovených Čechů. Má se těšíme na osobní setkání při castingu. Si přímo ve studiu výrazně zvýšíte představením svého týmu v krátkém videu, které můžete natočit na svůj mobilní telefon. Video by nemělo být delší než 1 minuta a měly by se v něm zachytit členové vašeho týmu. Ty už se nás přihlásil? Puh, to potřebuješ. Hele, vítře. Vítr 12. Taky moc dobrou noc a určitě se někde uvidíme. Buď tady, nebo na nějakým jiným streamu. Teď si nedokážu vůbec vzpomenout, jak se ten blázen, co streamoval 20 hodin, nebo jestli to vydržel, jmenoval. Ale tam se určitě můžeme někdy setkat. Takže, čau čau. To je nějaká velká místnost. Kamá, tady si někde pamatuju, že byl safe? Jo, kondomy, ty vole. Ale to by asi nezabralo. To není úplně představení. Tady někde byl safe, ne? Až to tady cinká. Ne, to je původka. Jo, Volgare. Jo, já vím, že to bylo na V. Měj se, čau. On tady někde furt chodí ten blbec. Ale úplně mě ignoruje, ne? On mě prostě jenom stalkuje. Ty já se tady dusím, co je, kurva? Jsem mrtvej? Kam já jsem umřel? What the fuck? Byste něco viděli, já ne? Tak já jsem si to uložil, já jsem jako na pohodu, že jo? Tam byl dým, a jo, tam je to nějaký zelený. A tady ale nemůžu to nic udělat. No jo, dobře, já tam nejdu, proboha, se z toho hned neudělám. Ne? Do toho, jako co na to Češi, jo. Ale my se tam nikdy nedostane, to přece potřebuješ mít trošičku zajímavý ty. Jako můžeš nás nazvat prunkaři, nebo tak něco, jo. A oni teď zberou, jo, nějaký casting. Tomáše. No, kam jdu? Já jsem to tady jako všecko úplně extrémně proskoumal, ale je píčovým. Dveře do skladu chci otevřít. Otevřít dveře pomocí rekvizičního kokosa. A tenhle kokot mě tady furt stalkuje. A vůbec mě jako nechce zabít, jenom jako mě stalkuje. Přesně, ale hej, natočíme Tomáše, jak si nandává kleč.
ten je pěkně děsivý, ty vole. Ale to je nějakou energii, ne? Není energie. A jak já jako já obnovím? Nejdi způsob... A víte? Jak? Prej někam tady do piče. Tyve, neříkám, že teď mám jít tam nahoru, kde jsem před chvilkou byl. No, jasný, no to pěkně zacenzurujem. A necháme si necenzurovaný video jenom pro své vlastní účely, že jo. Kde on je furt? Furt to prostě úplně 2 metry ode mě, ne? Jenom prostě ve ventilaci na mě čuhá. Tak to prý nestačí. No je, to je furt nějaký způsob a nějaký způsob. A já chci prostě jenom udělat to svoje a jít dál, ne? A mě furt tady něco... On tady někde chodí furt. Nechceš si dát pokoj? Co to kurva, co? Proč je tady taková obrovská výstva? Dostaň se přes sík, jsem si to na to se čet. Najdi způsob, jak aktivovat rekvizičního Andre. Najdi způsob, jak otevřít dveře do skladu. Ty se škunda. A tady ten takový obrovský kvalé kruh, který mi v podstatě jenom říká, vole, hledej. No to jsem šťastný. Tak já potřebuji asi upgradeovat zařízení, abych mohl hackovat nový typy. Kam funguje, ne? Prostě... Či já se to zčím. Já jsem taky se nedostanu. Tam potřebuji přístupovou kartu, tak já asi hledám kartu. Tady furt někde je, nebo není? Tady asi někde chodí, ale někde v ventilacích mě úplně ignoruje. Jsme kámoši, já mu jenom prostě nosím, vole, jídlo a on je v pohodě. A tady se můžu schovat. Nebo tam můžu někam dojít. Hej, tady to můžu ale hlavně uložit, takže... Hele, já rád strkám svoji kartu do divných dírek, takže tam prostě strčím a bude klid. On mě zatím jako víceméně ignoruje. Co je tohle? A, to je upgrade toho hackovacího zařízení. Bez tak teď začne být agresivnější, nebo tak něco, nějaký takový skriptík bych tam čekal. Já myslím, že teď snad dokonce byla z ventilačky, ne? Každopádně bych měl teď mnohem líp hackovati. Takže jdeme hackovati. Hele, to je pohoda. Ne, každý někam furt musí strkat svůj kartu, že jo. Ne, můžu hackovat i tohle, nebo to se vám nelíbí. A, výborně. Přístupová ladička. Cvak, cvak. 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 All good. Víte co? Já osobně tomu moc nerozumím. Co to je za zvuk? Is that energy we wanted? Ale jakoby, já jsem nedávno nějak kouknul na nějakýho streamera a on doslova šel ožralý k maturitě. Nejenom jako, že streamoval, hudba. On nejenže streamoval asi 2 hodiny před svojí maturitou. On byl ještě úplně vole po kocovině. To je jaký úplně jiný typek tohleto. Nebo prostě takový ty streameři, který... Osy. Není to dneska hlasitější než včera? Hele,
On ten streamer prostě, vole, nebo to nebyl ten samý, já byl jiný, já nevím. Prostě minimálně nějaký streamer tady, já jsem někdy viděl. Prakticky na každý stream je jeden stream a já fakt nevím, jak to dělají. Teď oni ani neví, že tu hru dohráli, ne? Jakoby já se teď víceméně snažím o 106 soustředit, ale prostě krom toho, že plus minus, já umírám. To piča chcipnul! Já jsem si, ale toho jsem nechtěl. Ale víceméně se snažím soustředit, ale jako každý přece se sem tam udusí, ne? To je naprosto normální smrt přirozená. To není ten, to byl minulý ten kód. Tady to je ono. A vy chcete do obyvatele, jo? Mě třeba ta hra baví takhle, ale je mi jasný, že to není prostě ono, no. Tak jakoby, já nevím, Kubo, jak moc ty spěcháš, ale já bych mohl jenom dojít k tomu, k těm tramvajím, nebo jak tomu oni říkají. A jestli tam dostanu, tak bychom to vypli a hodili jedno do obyvatele a pohádka, ne? Já jsem nějak moc souval, jsem nechtěl. A jako jestli chcete, tak si řekněte, já to prostě sepnu to do obyvatele klidně dřív, jo. Jako víš co, ono to Kubovi naběhne zase sebevědomí, když nás porazí, ale je dobyvatelí, že jo. Ne, že by jako byla nějaká jiná možnost, než že nás Kuba porazí, on nás vždycky porazí. Či jenom ten Android je hodnej? Měl by vejít, ne? Jsem ho zavolal. Čau. Dej mi ho. Já jsem nějak ztrácím chat, sakra. Ne. Jak to, že mě tak čest... Nevím, na Stuškováku jsi mě viděl. Kam ty jdeš? Já myslím, že to je tady, když tady nějaký sklad, ne? Jsi až prdel, to není jako ani bez skladu. No, vlastně uložení, a že zde, že došel uložit. Získy ve skladišti komponentku, a já to je jedno, nějaký ukládání se DPS, ale stejně alien jenom stalkuje. To není tak dávno, ne? Když už tak Alien je můj nový kamarád, ty vole, on zabil nějaký ty debílky s revolverama. A mě tady prostě nechá být, ne, jenom vždycky je pár metrů ode mě, ale to je tak nějak asi všechno. Konci téhle řady, jo, tam je elektřina. Koukám, ani androidi nemají rádi elektřinu. Kamo, co je tohle? To je jenom to je schovka. To je fakt jenom schovka. Kamo, mě došly baterky. Jo, ale nějaký baterky navíc jsem, myslím, někde sebral. Dobrý. Jdu, nechci. Dobrý potka. Co já mám teda dělat, když je tady elektřina, pane? To je furt elektřina, pane. Habzi elektřina off. Bitte. Něco takovýho. To jde nahoru, ne? A teď jde dolů. To je kouzlo.
Ne, tady tudy. No jo, to se to šlo samo. Jo. Hele. A tady to bude, ne? Bum. Bum. Jak zamčeno? Ne, pohodka. Kam to tady jenom střídá dvě věci? Ty jsi říkal na konci té chodby. Zasraný lhář. Tady je piču. Piču. Tady zabiju kvůli tobě, ne? Co to byl nějaký divný zvuk? Mně se líbí, že mě dneska ignoruje ten alien. On tady není! Co mě tady tak špatně navážíš, ty svině? Co je tohle tlačítko? To je dobrý tlačítko. Ej, co je? Já si piču, ale přestaň, ne? What the fuck? To nebylo to, co jsem chtěl. Není ono. To není ono. Je to ono? Jo, to jsem chtěl. Je, co to je? Počkej, co to je? Benjamin X122. Vítej, vítej. Vítej do našeho legionářského spolku. Tady chat tě určitě seznámí s tím, jak funguje vykřičník IQ. A jak funguje jeho gamblování a případné vyměňování za alerty. Každopádně vítej, hrajeme Alien Isolation a já jsem dneska jaksi se nechal pozvat svým bratrem na jedno pivo, jenomže bratra moc dobře všude znají a dostal jsem dobrý dva panáky a další tři piva. A ty dva panáky dala na účet podniku a ty tři piva jsem si koupil, ale to je jedno. O čem to mluvíte? Jo, v hajstu. Ah, ten zvuk najednou hrozně hlasitý. Ah. Nemusím ubrat, ten hrozně hlasitý. Včera mi to nepřišlo tak hlasitý. Tak počkej, já tady to vlastně můžu zvednout. A tady ve sluchátkách ubrat. To je smart thinking. Mám smart. A tady ta elektřina už neběží. A ten alien mě teď určitě už bude chtít zabít, protože to není možné, aby mě furt jenom stalkoval. A co já s tím palcem chci dělat, když jsme u toho? Vyměnit součástku ve výtahu? Aha. To už jsem vůbec nevěděl, že děláme. To máš pravdu. Vohaj, máš naprostou pravdu, já to uložím. Ještě zkusím dojít do toho výtahu. A jestli mě zabije alien. Ale tak mám uložený, ne? Medvej, já si pamatuju, že když jsem to někdy předtím hrál, nebo tak něco. Tak mě tady normálně alien naháněl, ale prostě když si dáš pár pivíček a metaxu, tak ten alien je úplně v klidu, ne? Na včilu. Kamu, vidíš, tady nade mnou, ne? Chodí. Ale prostě jako čau a jdeme dál. Se pozdravíme a jdeme. Prostě on je hrozně slušný. Ví, jako, že já mu nechci ublížit, že jo? On tady jako zabil tady ty blbce, který chodili s revolverama nebo s čím, jo. Ale jako já jsem přece slušný člověk, tak jako jsme v klidu, ne? Takže já tady koukám další uložení, úplně jako zadara, ne? Alien je kámoš, takže já se tady uložím jen tak jako ze sichru, jo. Protože kdybych třeba umřel, tak už by... Já si piču? Ne, tady, aha. Super.
No krása. To je prostě úplně labužo, ne, takhle hrát. Nechápu, že jsem někdy hrál bez toho, bez Metaxi. Ještě já kouknu, kde jsem, jo. Ty vole, jsem v nový oblasti. Tak to jo, no, tak to sněl Kubo pravdu. Zdaju jako jenom uložím. A na mi dobyvatele prostě. Se nedá nic dělat. Jakoby stejně z té hry dneska tolik nemám, že jo. A já jsem si myslel, že už nás třeba konečně vemou do té oblasti, kam chci, že jo. Najdi výstup z továrny, jasně, je. To mě někam táhnou. Místo toho, aby mě prostě poslali tam, kam, odkud jsem přišel. To stejně nechápu, ne? Prostě, co to je? To je ty vole nějaký sněženky a machři tohleto, ne? Vole, já jdu zkratkou, je to delší auto, horší cesta. To prostě jako, kde je logika? Jsem prostě mohl jet tím stejným výtahem, ne? Kterým jsem přijel a byla by pohoda. Tam jsou nějaký tři lidi, kteří mě chtěli zabít, vole. Prostě zavolám kamarádovi, ale jenom je o mě zajímá a já můžu jít dál. Takže počkej, chcete dobyvatele? Jakoby vypínám hru, mám to uložený. Můžem tam střelit dobyvatele, tak ale nebudu čekat, já vím, že jo. Tak. Jo. To Goosebuster. To dneska, ne dneska. Kdykoliv seš tady ten, že jo, moderátor a funguje change, tam to s titlem. Nebo něco s titlem, něco tam normálně je a funguje to. Tak jestli to změníš na just chatting, nebo to mám udělat já? Ale bohaj, takhle to nemůžeš říkat, já se pak budu cítit provinile. Já se pak budu cítit provinile a já když jsem opilej a provinile, tak brečím. A ty něco, není tam nějak moc teček? To musím znova, ne? No, ne. Zdá se mi, že tam hrozně moc teček, když zadávám to heslo. To je tohle ten správný e-mail? Je to správný počet čísel? Co? Nějaký složitý. Proč dobyvatel je na účet? Ne, nechci resetovat heslo, já jsem se kliknul vedle. Ne, jak platnost dokumentu vypršela, vole. Tak, tenhle e-mail. A poslouchej dobře moje heslo, ne? Jak? Chyba. Že bych měl jiný e-mail? Já jiný heslo nepoužívám. Takhle se to nedělá, to je nějak jako tight, ne, něco jako, já nevím. Počkej, ono to je na tom odkazu na alerty. Tam, když si jdeš níž pod alerty, tak tam jsou odkaz, tak tam jsou ty věci, co nejsou alerty, příkazy. No, já zkusím jiný e-mail. Ne, tam jsem dal tři čísla, přitom se zmáčknul dvě písmenka, ale to je fakt. Uložte si novou webovou adresu do obyvatel.cz. Někam. No, asi jsem to trefil, jsem tam měl špatný e-mail předtím. A jestli ne, tak je to jedno. Je, Handa. That's nice song you have there. Very nice song. Teď jako hodím ten...
Ne, tady nevidím chat, what the fuck? Chci vidět chat. A zároveň chci, aby ten stream fungoval nějak jako logicky. Jako jo, něco vidět bude, tak pohodka. Tak. Takže počkej, vy máte založenou hru? Já mám založit hru. To je tady to, ne? Kódy. Kódy. Založijou. Zakládijou. 8, 5, 7, 9. Co potřebuješ změnit? Jo, já jsem zapomněl změnit tohle. Počkej, já tady jako schválně to otevřu jenom tak v rámci tady našeho žití. Ne, to je dashboard, to bych neměl ukazovat. Na to prý někdy Twitch bývá háklivý na ukazování dashboardu. Já chci jít takhle na svého streamu, že jo? Jo. Jsem takhle napsat. Alerty. Ne, já chci slyšet sám sebe. Teď tak jako sedu dolů, kliknu si na moderátorský alerty a je to set game, aha, a set title. Set game nebo set title, to je. Tyhle dvě věci fungujou. Set tam musíš napsat před to. Nevím, jestli to je vidět. Je to vidět. Set game nebo set title. Nechápu, proč to nemůže být jenom game nebo jenom title, ale když má někdo rád složitý, tak to má složitý. Tak. A je to všecko úplně top notch. Matouš je moderátor. Ano, je. A je to dobrý moderátor. Naprosto spravedlivý, věď Jakube, ty víš moc dobře. A to si píš, vezte. Kdybych já, aha, jako by před tím streamem jako nic nesnět a neby byl normálního, to já bych byl úplně v prdeli, ty vole. Ty, teď jsem jako úplně jako chillej, ne, ještě. Úplně chillej. To je jako nezměnit title, ty vole. No, úplně. To je moc pěkný název. Koukám, že se mi to tady změnilo, aniž bych... Ne, tak ne. Tak i bez F5 to nefunguje. Musím pomalej. No jasně, mi vůbec nenapadlo, že to je něco jiného. Set game a set title, něco jako... Děkuju, Poloxíku, jsi tady ještě. Jsem si tě vůbec neuvědomil, chci říct. Já vím, že jsi tady byl, ale pak jsem si myslel, že jsi na to vykašlal, že jsem tě zklamal se svým opilostním tady tím bytím. Každopádně děkuju. No. Mně to třeba vůbec jako nenapadlo, že set game a set title je co odlišného. Mně to prostě jako napadlo, že to je to samé. No. Kolik ono? 23.18, to jsme hráli půl hoďky a tím, že nás Alien neotravoval, že jsme se skamarádili, tak to vlastně bylo hrozně, hrozně účinný gameplay. Jsme tam jako prostě odchodili tu sekci, ani nevíme, že jsme tam něco hráli. Aspoň já ne. Jo. A něco v zubech, ne?
Posílej, vás, posílej. Má to... to je nějaký texty, kde je ta pís, má to už správná odpověď. Já se kouknu. Kdo to je? To je nějaký takový ten král, ne? Tak něco. Nějaký takový ten, co měl burger minimálně, nebo já nevím. Ono tam někdo mluví, ale... Tak to já neslyším. Přiznání Jirka Král, konec Zetka dokument. Já tam musím dát zvuk. No, tak. Když zvuk. Tak zvuk. Díky moc, Ohajs, a díky moc za stříku. To je taky král, jo. Přeju ti, ať zvládneš maturitu. Ty jsi tam posílal nějaký donate, jo, nebo něco takového, nebo jsi nám prostě jenom napsal a on... Povídej, to mě docela zajímá, Poluxíku, jak jsi dopad. Určitě na jedničku, ne, když jsi tak jako svědomitě a pilně učil celou noc. Nejdřív na svým streamu, pak na mým streamu a pak na streamu toho na Valgrand. To mi pak někdo napíše. No tak to je jasnačka. Zapínám. Game starts now. Valgrind. To je pěkné, to je pěkné. A ty koukáš na nějakýho Jirka Krále, jo? Mně přijde, že jako jediný rozumný je žrát jeho burger. Kolik obrazů prodal nizozemský malý Vincent Van Gogh během svého života? Tak dva. Kámo, to jsem skoro trefil. Co v září? Jo, co? Jak v září? Ne, tady. Já nevím, to je jedno. Ty jsi poslal v září donate a ti popřeje k maturitě, tak to máš jasný. Jestli jsi to takhle jako už... Kolik tisíc druhů, to se mi celkem znám, ale to fakt, to je za kravinu. Jsi posral, ne? Kámo, já nechci ani jednu, na tož 5 000. Nebo kolik jich tam bylo. Jestli jsi s maturitu, takhle koho? Jak je to slovo? Pojistil už v září. Tak to máš zítra jasný, jasnačka, ne? To je jako... Ale přichází v úvahu, že by nevyšlo. Kolik tisíce pětí přesně co byl, si by žádal polský útok na Pearl Harbor v roce na celé tisíce, tak pět, no. Tak dva, nějaký hrozně... Ty jo, Kubo, ty podvádíš. Podvádíš. Já jsem vypnutý, ten. Já si mám vybrat oblast, no to je jedno, ne? Oblast jako oblast. To bude tak dvě. Ty vole, jak to? Jak to? Oni, čau Adámku. Ale když začínali, tak byly jenom dvě. A chceš mi... Hej, chceš mi říct? Počkej, chceš mi říct, že ta mincovna, která je tady, vole, 100 metrů od mýho baráku, je jediná v Česku. Kámo, jdeme na lup. To je jako, já jsem si myslel, že tady se, vole, lisuje jenom bum bum od 1 koruny do 20 koruny a že pak, kdy jsou někde jinde, ale prej ne, no. Nebo tam bylo jenom v Česku, protože možná, že některý jsou z mimo Česko. Já nic nezapíral, mě jenom brácha pozval na to, na...
Mě jenom brácha pozval na jedno pivo, víš, a já jakož jsem našel z autoškoly, tak jsem měl docela náladu. No a co jsem chtěl říct. Oni tam mýho bráchu znali, takže jsme dostali dva panáky jako úplně na to, jako na účet podniku a další čtyři piva se tak nějak jako koupili. Protože prostě proč ne, no. Tu. Z doby před ty těžký číst. Já rtěnka. To jsem přečetl. Tak. Jaká žena ti píše, prosím tě? To by mě zajímalo, že ses nepochlubil. Jestli si na kebab dal chili, jo? To ne, nevím. Tak si zbytečně zkazil chuť. Chili je prostě chuť sama o sobě, to nedáváš do kebab. Kámo, kdo prohrává? Jo, Matouš se brání. Matouši, já ti držím palce. Ne, Kubo. To je od tebe zlý, zlý, zlý. Jak se jmenuje stříbrá mince, kterou dal? To je dlouhý jméno. To je blbost. Mně pak došlo, že to je blbost. Jako. Já nevím, mě prostě mě čili přijde strašně samo o sobě, že to ten kebab má nějaký dobrý chutě a tím, co to čili je samo o sobě chuť. A já si musím tipnout, já jsem ještě nepřečetl otázku. To bude nějaký moc good. On není blbej, ten Kuba. No, není blbej. Kámo, to je nějaký dobrý rok, tohleto. To bude nějaký konec války třeba. Není to konec války, je to válka, ale je to furt rok. Kámo, všichni zpěváci se vždycky za sebe vraždí. To prostě není vůbec otázka, ty vole. Libie, to má tak dvě barvy, ne? Jako, víc nenapočítají ani. Si až srandu. Počkej, já vůbec nevím, Poluxít něco napsal, a nevím, jestli se loučí. Kámo, ale kapalný dusík používají všichni Meisterštyks, ty vole. Jasně, že vzduch se používá. Vzduch a voda, vole, se... Ne. Nevím. Nej. Já hodím tam tři, a proč ne? Jsem přečet jenom nej a pak už jsem musel skončit, to bylo dlouhý. Skvěle, Zduzení, Moravskoslezský kraj, ten tak musí být tak tři maximálně. Kámo. Ale měl jsem pravdu, když jsem říkal, že jsou maximálně tři. A to je samo o sobě velice veliký úspěch pro mého ducha. Ježiš.
že jsem tady mohl být, jdu si lehnout, možná ještě přijdu po duxíku, měj se, jen ti klidně chrápat, chrápání je zdravá věc, zítra normálně streamuješ? Tak to. Budeš zítra hrát za klínače, no krása. Já zítra jdu nějak to, já jdu zítra dělat... Já bych rád řekl, že jdu pracovat, ale já moc dobře vím, že nejdu pracovat. Já jdu jenom dělat osobu, kterou bude moct někdo započítat v účetnictví jako druhýho technika. Ale myslím, že kolem té třetí, nebo kdy hraješ, tak to už bych měl být volný. Hele, Vohajs, myslím, že každý věděl, jak to dneska dopadne. Protože ty nejenom, že tady vyhraješ dobyvatele, ale ty zítra vyhraješ i tu maturitu proti Kalinovi. A to se teprve počítá. Jo, potká. Fluxíku, hle, měj se. A já myslím, že na tom streamu se nějak zobrazím určitě. Leda by mě jako táta velmi jako podved a nechal mě pracovat jako díl, než takhle jako říká dopředu. Čau čau. Ale samozřejmě, že maturitu dáš. O tom není pochyb. Jediný problém bylo se k té maturitě dostat, protože tam Kalinová měla ultimátní moc ti vždycky hodit pětku. Ale teď to je maturita, ne? Tam si můžeš odvolat. Student z Kalinová. A to je teprve film. To je film všech filmů. Nějaký klip? To já nevím. To já teď nepoznám, protože jsem o tom moc hloupej. A možná, že někdy takhle, když kliknu, tak tam nějaký klip je. A možná, že ne. Ale jestli ty klip jako si nějaký viděl, tak by tam asi měl být. Kam já vůbec nevím, kde jsou klipy. Nějaký hrozně složitý. Kde jsou nějaký klipy, tady nějaký rozvrh, tady nějaký videa, ty vole, nějaký videa, že by... Filtrovat podle, já nevím, třeba klipy. Jak správně chladit kom v Vicepoon, to je tvoje? Autor klipu Adamek Cizit. Sounds like you. Takže počkej, já to klidně jako takhle. Koukneme se, co jsi skválně vyklipoval. Kam to nechci, ty vole. A jeď si se slyšet. Do piči, jo, skleničky. Lahve. Jak správně chladit. Kámo, ale kapalný dusík používají všichni majstrštyc, ty vole. Jasně, že vzduch se používá. Vzduch a voda, vole, se... Ne. No jo, no tak. No jo, tak jsme to viděli. A co jsme viděli, to je hodné zapomenutí, tak. A ne, kapalným dusíkem se vždycky dělají, víš to co, tam se dělají testy toho, jaký nejvyšší výkon daný zařízení zvládne. Takže kapalný dusík se taky používá pro chlazení počítače, a ne, že ne. To vždycky všichni ti testři. Který chtějí zjistit maximální možný výkon daného procáku nebo grafiky, tak to chladějí kapalným dusíkem. To jsem dokonce viděl někde v nějakým tom časáku score nebo level nebo něčem. Obrázky počítače, které je skapalněnej dusíkem. Kámo, to je úplně nejvíc smart do počítače, který vlastně běžně používáš, prostě nahnat ten dusík, ne, a hrát tam ty vole Minecraft nebo něco.
Tohle to ty nehraješ, já vím, sorry. Hrát tam... já nevím, jak se to jmenuje. Hráli jsme to. Kámo, proč jsem si omylem pustil záznam toho, jak hrajeme Drawful 2? No. Prostě... Taková ta hra, kde přežíváme. Byla tam Berča a byl tam i Matěj a byl tam i Bohajs. Don't starve together. Yes, to je ono. Já se podívám. Do pičuje skleničky. Lahve. No jo, tak mě nejdřív spadla sklenička a pak mě spadla i plastová lahev, že jo. Lahve. To je naprosto rozumná věc. Ty mají to už. To jsou furt nějaký skleničky tohleto. Ledem. A tak led má jeden malý problém. Když ta grafická karta nabíde 100 stupňů, tak ten led má ve zvyku roztat a být ze sebe jenom voda. Takže led není ono, no. Ledová kra. Boys, ty jsi ještě tady? Nebo už jdeš chrápat? Já jsem úplně umylem vypnul prohlížeč, ne? Prostě jako, to je jedno. Jaký mydlo. Ale ale nic. O tom se bavit nebudem. Uvažte si, že tady teď v chatu v podstatě jako už je úplně jediný, kdo má helmu. A ještě krom toho máš i mašinku. A to se počítá. Jaký Vojto? Co s Vojtem? Prostě jsou dva druhy lidi, no. Lidi, co omylem pustí ve vězení mídlo a lidi, co na schvál pustí ve vězení mídlo. Nebo tak něco. Jo. Za to člověka, co poslal nejvíc bytů. No jo, no. Ta mašinka by vynahradila člověka, co poslal byty. A na tomhle streamu jsem já jakoby jediný člověk, co daroval někdy nějaký, jak je to slovo, saby. Takže tady u nás se počítá jenom Bohajs se svým 580 byty. A to je docela top noč. Jezda na druhém místě se 102. Redberní LP s 80. Lord Standa 6 bytů, Jung Heinz 2 byty. To je takový shit. No. By the way, přemýšlel jsem, jestli Transtomase nepropašovat do oficiálních Twitch emotů právě jako emote za těch jakoby 1000 bitů. Jo, hodíme si hru. Ať Kuba vyhraje a má dobrý pocit ze zítřejšího maturito. Kam on to chce znova heslo? Ale nice, teď už si to pamatuju. Hele, VIP je moc dobrá věc. Ale taková helma nebo mašinka, no to je teprv... To je teprv pozdvižení. Ale VIP já upřímně jsem nikdy moc nepochopil. Na VIP myslím neplatí zpomalení chatu. A krom toho co? Já jsem to zapomněl, já jsem to někdy asi věděl. Tož, 4057, kdo chce, ať se přidá. Tak někdo ti to dát musel, ale tak víš co, ty jsi to tady v podstatě zaplatil v těch bytech, takže já na to koukám takhle.
A Adámkovi jsem taky jednou hodil saba. Protože ten si to zase zaplatil v donatu v podstatě. Ale to už je dávno, to už se asi možná Adámek ani nepamatuje, ty vole, to bylo kolik? 3/4 roku zpátky, co jsem mu tak bych nechal saba za ten donate. Je to tak? A co je streamy, ty vole, jsme v tom nechali dobrých 100 hodin. Já mám furt všechny ty záznamy na YouTube, ale nikdy se tím nebudu prostě prolejzat, protože ty vole, to úplně zmizelo. Já mám prostě ty vole, desítky záznamů, kterýma prostě já nechci ani nic. Já vím, jdeme hrát ti. Prostě to a jako nevím, no, jako v ACčku určitě můžeme hodit nějaký ty DLCčka, protože mi brácha koupil k nějakým narozkám, už nevím kterým to, nebo k Vánocům, prostě DLCčka, prostě Season Pass mi koupil. Kámo, co ve, to jsou tři. Proč všichni znají Rexe, to je hrozně nefér. Jaká žena? Jaká žena? Tyrannosaurus Rex! Kámo, to je nějak moc, ne? Whatever. Kámo, ses posral. Ty bičo. Sidí broukat nejkoho jiného s tou trubkou. Stejně boj, tady sejme základný umům. Ty vole, jsi posral, ne? Já myslím, že ne, Adámku. Já myslím, že ne. Ale krom toho, i když nemáš polovičku, tak tady je takových dobrých věcí na tom světě, že ti to nemusí trápit. Ty vole. Buď netyp. A co to? Co? Co máš za ženu v pokoji? Neříkej mi, že matka koukala na stream, ty vole. To by mě vůbec nepotěšilo, protože by mu mě měla špatný mínění, jak ten člověk se o tebe mohl postarat tenkrát pustuškováku, ty vole. Je, tak to já tady půjdu takhle. Nepočkejte, kámo, já měl úplně špatný mínění o barvách. Já jsem si celou dobu myslel, že Matouš je modrej a že tady konečně VP zarábí money. No to je jedno, já mu to daroval. Hrozně málo času, ty vole. To se nedalo přemýšlet vůbec v takovém krátkém čase. Nejmenší auto bylo jako pojízdné, jo. Píčo. A to je celá uvěřitelný. Metrák. Na šířku.
Nejí vždycky všemu zlatá, nevím, ale něco si myslím. To je já vyhrát, jo. Zbohaj sen, těžko. Můžeš rovnou poslat Kubovi, ať to prohraje v sasce, tu stovku, ty vole. Troška. Kámo, troška, to je úplně od slova, co troška, vypadá, slyšíš, jak je to trošku hudebník. Píču! Tam téměř byl bez té vajde jasný, vole. Skinhead, ne? Takový morče, vole, co chodí, vole, hajlovat. XXL, co? To je modrá barva, to je dobrá barva. Kámo, to je vůbec natušení, ty vole. Nebouraj mobily. Teda jsem teďka vyráběla malý osobní automobil Uno. Uno, jo. Ten byl nějaký španělovéz, ne? Píčis, a to je jedno. A vejtín, tak. Co to je zase za skurvenou formulí? Kunda! Kámo, to byl jasný starosta. Já nevím. Jako ten stream bude záznam podle mě jenom do té doby, než jsme zapili k dobyvatele. Jako celý tenhle záznam bude na Twitchi 14 dní, protože jsem Prime User. Ale na YouTube se dostane už jenom čas, když jsme hráli Alien. Ve které něco se nadělil hrát Vladimír Menšík. Kámo, takový menšík. Kámo, já nevím, vole, proč se nezeptáte třeba na nohavicu nebo na něco, ty vole. To bylo, já vím, hovno. Nigérie, nezávislost. Proč tady není tlačítko nikdy, vole, ty jsou úplný kundy. No, to nějak brzo, ne? To Nigérie, nezávislost. To je dobrý vtip. Jsem si jel silný, no, složitý. Ne, to je jaký složitý. Nice, we got a good side on the winner side. Ooh, that's good.
Let's set. Kabelka. Ty vole, já bych teď měl 20. Uiii. No kdo jiný, že jo? Ale to je úplně normální. To je úplně normální, co s nic nedělej, ty vole. To je úplně nejběžnější věc, si tam bude napsat rok, když zatímco oni chtějí století. P. Já myslím, že to je docela slušná změna, ale minule jsi tam měl celou mapu, ty jsi neměl celou mapu. Myslím, jsme si tam ubránili naše poctivé, vole, území, vole, a z tebe je tak maximálně nějaký markhrabě, vole. Minule jsi z tebe možná stal na chvilku král, ale teď jsi markhrabě. A já tak první místo. Ne, každý řeší první místo, furt, viď. Co? Jaký snap? Sniper na Kalinku, aha, jasný, Kaliningrad, to je jasná věc. Už tomu rozumím. Kamu, jaký turnaj, to ne. Ani nevím, co po mně chtějí, ty vole, na to, že abych to dělal. Chcete ještě hru teda? Tam je čtu Kuba, že jestli chce, tak poslední, tak jo, tak. Jestli chcete, tak se přihlašte. Je to 1291. Kámo, odpoledne jo. Tak odpoledne dobrý. Dva krok dovolno, jako by někdo má radši tahání odpoledne, někdo odpoledne. Povídej, co jsi ty radši chtěl tahat odpoledne nebo dopoledne. Odpoledne, tak vidí, zatím všechno úplně podle plánu. Není žádnýho škody tamto. Nic není zlé, nic není špatně, všechno je dobré. Já jsem modrej. Kámo, to je mrtka. Píču. Hej, já mám taky 12, není chvíle. Hele, jestli Kuba už bude chrápat, nebo učit mat, nebo co chce dělat, tak... A Matouš ještě bude chtít. Tak Adamku, klidně si s náma zahraj. Ty jsi dal taky 12? Kámo. Proč vždycky Kuba má nejvíc? To mi nějak nevychádza. Uhde, to je jméno, jo. Než bývá... Co? Kámo, tak to bych netyp. Vůbec nevím, kdo existuje, ale nějaký uhmet na to, abych věděl, kdy se narodil. To oni asi myslí dvacku. No to je jedno.
Wow! That's a big number you got there. What is this fucking million? Kam jsi se seklo? Takový lagy, ne? To je moc náročná hra. Pro žádný provazy nechoď, to je pohádka. Tam len zautočíš na základnu a on je hned v piči. That's a big one. To by jaký rokok? No, tak nic. A já jsem jistě neřekl. Ty vole. Vůbec nerozumím, co tam píšou. Co píš dělat? To je jak má hodně, ne? Já chtěl dneska hrát Eliena a hrajem tady na celé. Ale tak asi je to lepší. A ještě si budeme Alien, jako když se šopili, tak je s tobou hrozně kamarádské. A to je pěkný. Do píči, vej. Protestantismu. To je, že to vůbec existuje takový název, blbý. Tiky obec. Kámo. Ty vole, hodně. To je nemožný tohleto. Rogfort. Ne, tak Rockford, aha. Kámo, ne, ti držím palce. Dobrý. Hlavně co tam udrž, tyjo. Já tě zkusím vysvobodit. Kámo, tak to nemůžu vyhrát. Vůbec nevím, ale ty jména jsem slyšel, nikdy neslyšel. Yes! Já ty jména nikdy neslyšel. Hej! Nego. To je sportovní. Jaký hrozně složitý. To ví do prdele, on je hrozně chytrý, to není fér. Ty vole, kolik? Oh, on to je kolik tisíc. Děláte píču, ne, kucí. Ale je to pravda, že tady to všechno bylo hrozně podobné. Bitch, you don't know biathlon, ty jsi úplně nuda. Ty vole, co? Kolik?
Přijde, ono jich asi není, ty jsi jako nulé země, vole. Jak můžeš typnout přesně tři? Ty pičo, ten film jsem viděl. Ty vole, já se stop. Máču deník. A to je jaký film? Kámo, neeeee. Ty vole, to je jako kocká otázka, do píči. Fuj, otázka. Yes! To si děláš, protože to je hrozně složitý. Jako jsem to určil jen podle toho, kdy umřel. Pičo. No z toho se jeden posere, ty vole, to je můžeš... Kurva! On to na poslední tak utáhnul na první místo. Poslední blbej tah a on to tam vytáhnul, ty vole. Chápeš, že skoro nebyl první a on stejně zase je první. Jo a je. Kuba je neporazitelný mistr tohleto. Sám myslím, že on tady má v historii jenom samý první, ale místa je vole jedna. Jo. Jo. Jsem vůbec vidět? Já nejsem moc vidět, viď? No to je fuk. Počkej, jsem se jako rychle podívat, protože to je hrozně důležitá informace. A nikdy nevidím to hlavní. Ty máš hromadu IQ. Hromadu. Hele. Kubíno, jo. Ty seš tak moc dobrý v té ty, jo. Tom, vyhrál jsi tady dvakrát. A zítra, že máš tu maturitu, ne? Tak já nemám tušení, jak teď seš na tom s tím, jo. Já nemám nejmenší tušení, jak seš teď na tom s IQčkem. Ale třeba ti tohleto pomůže a třeba je to úplný vole, ale možná, jo. Jak až budeš mít. To s tebou vydvěluje, ty vole.
A to vyhrál. No tak to je docela hovno, ale tak bude Goosebuster. Já ti gratuluju k tvým 1500 IQ z dobyvatele. Pičo. No z toho se jeden posere, ty vole, to je miš. Kurva. On to na poslední tak utáhnul na první místo. To je zvrát hezko, ty vole. Pičo. Pičo, no tak jo. Ne, na co klikám, už jsem kliknul. Jestli jdeš teda? Jo, ok, Wise, hele, dobrou noc. A zítra. Zítra. Kalinovi jenom jako ukážeš, ne? A maturitka v kapse. Pepotka. Kam těch klipů tam určitě bude hodně. Můžete poslat odkaz. To je možnost číslo 1. A možnost číslo 2. Je, že já se na to podívám až po streamu. Protože teďko si dáme ještě třeba teda jednu hru, jestli teda Mr. Goosebuster souhlasí tady s Mistrem Adámkem, protože třeba to bude trošičku vyrovnanější souboj. Biathlon klip. Kámo, biathlon klip, ty vole, to je dobrý, tak jestli se na to vzpomenu, tak klidně ho udělám já, jestli žádnej není. Nebo ty to jako máš, jo, jenom jako to, jo, jenom. Počkej, já se kouknu, já sám tomu nerozumím, ty vole. Jo, ty jsi udělal biathlon klip, tak počkej. Kámo, žádnou dobu otočený. Tady takhle vole videa, ne? Tady takhle vole klipy. Skleničky a lahve, jak správně chladit komp. Biathlony. Bitch, you don't know biathlon. Ty jsi úplně nuda. Ach jo. Ach jo. Tak jo. Bitch, you don't know biathlon, ty jsi úplně nuda. No jo, to je úplně, to je jasný, jo. Co posíláš Adamku, ty? Bože, to je debil lul, já nejsem debil lul. Troška, kámo, troška, to je úplně od Slováci, troška, jo, to je, slyšíš, jak je to trošku hudební. Píču. Hej, to není fér. Ty z něj jako slyšel slovo troška, jo, mi chceš říct, ty vole. Hele, Vahis, určitě dobrou a určitě hodně štěstí. Tak jest. Jsou rád, že jsme tě tady o hodinku díl zdrželi. Čau, čau. A jestli chcete Goosebuster a Adámku, kód je 7979. Čau, čau. A už tady oba borci jsou. Takže jdeme hrát. Určitě, určitě napiš. Určitě napiš. Čau, čau. No jo, vole, zmrdí, vole. To šlosování, jo. Ty, já jsem nějak moc blízko. A čtyři borcový, ty vole. Kolikrát jeden zhruba oběhne obydlené vysmírné si jedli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 l
Ty píšu, to je číslo. Kamo, já jsem koukal chvilku na livestream. To jak obíhá, ne, ale asi jsem byl moc znuděnej, než abych na to koukal tak dlouho, abych to viděl obehnat se kolem země 16krát, ty píče. Já jsem si fakt myslel, že to je tak na 3. Ve kterém století, jo? Kamo, vole, to nějaký sekli. Já nevím výsledek. Nemám, Matouš typuje. Uga, baby! Kamo, vole, když máš Ostravu, tak to je úplně top, top noč. Prostě Ostrava, vole, to je úplně v rohu. Fucking skrytá základna. To je jenom prostě až poslední kole, když se odemknou parašutisti, tak se tam budou zautočit. Ty píšu, cože? Jsi posral, ne? Kolik variant, ty vole, já znám jednu. Tyva, FMP 90, to je bákunda. Jestli se dobře pamatuju, tak Jack O'Neill říkal 300. Píšo, Jack O'Neill mi lhal. Jack O'Neill mi lhal, vole, ale je pravda, že to říkal dobrých, vole, 20 let zpátky, když se ten, vole, Stargate natáčel. Takže jako je pravda, že od té doby je ta P90 už trošku upgradeovanější. Takový MacGyver mi, vole, tady bude radit do zbraní, vole, jenom z toho piču. Pivo! Kámo, ale prostě nepotřebuješ nic z toho, co tady píšou. Kámo, ty je tak 16, ne? Kýli, ale ještě 14, to se poser. To se poser, ty vole. We got the big one. Reklamu, prosím tě. Nespat si z jahody. Já byla s holkama normálně. U vody. Je. Co jsi posral, ne? No jo, mě to pak napadlo, ale začal jsem jménem, který mě napadlo, který jsem viděl jako první, takže to je jedno. To je jasný urychlovač částic, piča. Jo, já jsem vypnul tohle. To je dobrá otázka. To se mi líbí, Dím, ty neznáš haléře. Adámku, ty ses narodil až moc pozdě, no jo. Já si ještě furt pamatuju upřímně haléře, jakoby já jsem je nikdy reálně nepoužil, ale vím, že jsem ty halésky měl, vole, v pokladničce, ty vole. To je dobrá otázka, ty vole. Hele, tak aspoň ví, co to znamená být pořádně spitroustit.
Jo. No, ty vole, já jsem šipky neházal, ani nepamatuju. To je hrozně dávno. Přímě, já jsem dřív nikdy jakoby dobyvatele nehrál na základny, ale jakoby v Ohio jede, tak já jedu. Kámo, vole. V konečníku prostě, musíš se vykloktat konečník, víš. Sorry, ale já jsem si to přizjel moc pozdě. Mě vlastně Boha jsi naučil být nemilostný v téhle hře. Tak sorry. Hele, vyřeš si to s Boha jsem. On prostě byl na mě vždycky takový tady jajzle, ale mu to už je, že jsme se úplně jsme přestali umět být hodný. Kam, vole. Ten musel umřít asi ten rok, ne ještě, logicky, ty vole. Kámo, se posral. Oni ho nechávali naživu nějak dlouho. Adámku, teď tě by tě líto, kurva. Co je šeptem, to je exem. Kámo, ta nemá moc domů, jakoby bude jich víc, ale... Ale tady jde o čas, že jo. We got a bigger one. Král popu. Cože, já prdel, ne, vole? To jsem posral, no. Tak počkej, čeho byl král, ty vole, Presley? Jo, no tak. Stává se. Mně pak došlo, že Jurij se jmenuje jenom Rusové, ale z toho příjmení jsem si řekl, že to je jasný Polák. Sorry, Adámku, sorry. Kámo, jakoby... Víš co, sem tam se to stane každému, no, hold. Jeden ze zadu a jeden ze předu, ale někomu to hold vadí a někomu ne. No. Chceš, jo? A co Goosebuster? Chceš ještě poslední? Jednu poslední a pak už bych to asi vypnul. Ale klidně už to vypnu teď. Jo? Ale to nebyl žádný švédský tohleto, takže si nemůžeš stěžovat. To byla jasný i záchodový, vole. Na nějaký Švédy tady nehraje. 1-0-3-1. Tohle byl jasný veřejný záchodky, vole. Úplně vím, na co se tady budu podívat, až skončím se streamem. Jedna, nula, tři, jedna. Let's do this. Let's do him. Podcast. Když si vemeš pomalu, co jsme teď řeštili a jak je teď rozmístěná jeho základna. Je.
Já jsem zelený, aha. Jsem si splet barvu. Ještě ví, ty vole, já jsem blbec, ty vole, ty píšu 5, ty vole, oni jich mají, vole, 30. Mně to pak došlo, ale prostě v té rychlosti. Prostě Brazílie, ty vole, všichni tam, vole, hejou fotbal. Hází si tam, vole, zlatý z fotbalu, ne? Cokoliv tisíc hodin se posral, ne, vole. Skvělý blbej, ty vole. To je. Tisíc, jo. Je. No nic, tady se nedalo nic. Co z toho pořádného udělat. Dáma s hranostájem. V jakým století, ty vole, to já vůbec neznám. Piči, já jsem tam chtěl dát aspoň 17. Korpání tunel, no ty kč. Mně se tady nelíbí tady tahle ta osamocená modrá. Sorry, to je prostě estetika, ne? Ten další na řadě je tady logicky ta osamocená červená. Android. Aha. No, to se stává. Já držím slovo. Kámo, za to mrdám. Takový je odpovědí, to je blbost, tak jo, plný hovno dostaneš. Saša, vole, jak z comebacku. Máš to, že to je chlap? Jo, jsou asi otázky, ty vole, jak je Kazachstán nezávislost. To tak, ty vole, to tak.
Arabella, ty vole. Já to jsem nikdy nekoukal, ti se mi nelíbilo. Pič. Ty vole, Lucie, vole. Merda. Ty vole, se postrali, ne? Jsem vzal nejmín český jméno. Vůbec nevím. Jako to mě taky napadlo, ale nějaký Charles, ty vole, jako prokletý básník? Charles? To není vůbec své jméno prokletýho básníka, to ti neberu. Co je to zase za sračku? Ty vole. Čím, byl starší než jsem myslel. Jsem si byl ve 22, ale dal jsem tam 21, pak se mi to číslo víc líbilo. Don't ask me why. Ty vole, to bylo jasný, ne vole, zasraný moderací. Uf. GG, no, GG. Tak jo, kluci. Hele, dobrá hra. Jak už jsme řekli GG, že jo, ale, jako, ale tak jako, já si to musím říct český, jinak tomu nerozumím, takže dobrá hra. Zítra si myslím, že pokud můžete, jakoby jestli mi někdo odepíše, že může, tak stream asi bude. Jestli Kuba bude mít radost z nějaký maturitky, tak to bude dobrý stream. To si dáme s Kubou klidně i tady na streamu, ale panáčka. Což je z comebacku, no. Jakoby já nevím, no, jak to možný, ale tak víš co, ne vždycky je posvícení, ne vždycky je posvícení, kusbaste. Hele, nevím jak teda zítra můžeš ty, zrovna konkrétně, nevím jaká dáme, klidně mi napište, nebo já vám spíš napíšu, víš co, já jsem takový ten vlezlej streamer. To já jsem prostě ten typ, co tady vole zapne a čeká, až mu někdo přijde nebo nepřijde, já jsem prostě ten vlezlej typ. Já prostě ten stream nezapnu, dokud mi aspoň jeden člověk nenapíše, že tam bude. No, prostě já mám totiž nějakou chronickou hruzu z toho, že tu budu sám. Nic jiného v tom jako nehledejte, kluci.
To není jako, že bych potřeboval nějaký boty nebo tak něco, aby mi tady dělali view boty. To je fakt jenom proto, že já mám hroznou hruzu z toho, že zapnu stream a budu tady sám. Přitom dřív mi to nevadilo, ale já jsem si zvyk, jako že si s někým furt povídám v tom chatu, tak na to mám nějakou hruzu. A ještě mě hrozně moc zajímá Ghostbuster. Já vždycky na to zapomenu, ale je mi jasný, že dneska na to už vůbec zapomenu. Kdy, jako leda, kdy končí tvoje zkouška, já ti vím, na kdy si sehnat tu hru, víš jakou, tu, jak tam tu stav. Jak tam, vole, seš trpaslík a kupeš, vole, vesmíru. Já se na to ptám prakticky po každý, ale prostě to je já a paměť, ty vole. Mně je jasný, že teď už jakoby nějaký zkoušky máš za sebou, že jo. Ty vole. Jedničky na vízu, ale jaký jsi teď v třídě? Devíce v osmičce? Cokovýho, ne? No, každopádně, ať už seš, kde seš. Je to hrozný šprt, ten nadámek. Kámo, takový šprt. Ne, vole, jakoby na základce je v podstatě extrémně, ale extrémně jednoduchý mít jedničky. Já možná bych měl taky samý jedničky, už na to úplně nesral, to jako z vysoka nesral. Jo, já jsem se prostě reálně neučil na základce, mě to vůbec nezajímalo, ty vole, já jsem se to úplně sral. Jsem měl hrozný strach ze střední školy, jsem si totiž myslel, že se budu muset začít učit. Hej, ale nějak jsem tu střední školu zvládnul, ani bych se nijak zvlášť učil, jenom jsem tam musel pár večerů strávit hodně dlouho nějakou prací. A nedá se říct, že bych krom maturity se nějak jako učil na té střední. Ale jako bohužel na škole už mě technika naprosto se neučit nevyšla a z vysoké školy mě vyhodili. Aha. Jasný, jasný. Já rozumím ti. Jen 12. Jasný, vole, ale mě by na střední, vole, jsme měli 3-4, že vždycky, ze třídy vyznamenání. Kam půjdeš, prosím tě? Kamo, na Gimpl nechoď, to je debilní, vole. Na Gimpl. Gimpl je, vole, těžká základka v podstatě. V podstatě to je úplně stejný jako základka, jenom se musíš učit, učit, učit a první ročník je to učit, učit, učit místo spaní. Takže jestli se sem tam rád vyspíš, tak na Gimpl nechoď. Když půjdeš na průmku, jo, jako jsme třeba byli my tady s Ghostbusterem, tak tam většinu času můžeš se vyspat. Jo, tam nespíš jenom proto, že trávíš časy tady takhle na streamech, na nějakých jiných videích, hlavně na pornu. Jo, jako sem tam se nevyspíš, protože děláš SolidWorks, ale to není tak častý. Tak jednou do týdne se nevyspíš, jenom jako prostě kvůli škole. Na Gimplu, krom víkendu, nespíš, ty vole. Na Gimplu se učíš. Jako záleží asi, jaký Gimpl, jo, já neznám Gimpl ve vašem městě, ale je to tak. Na ekonomka, ale ekonomka asi v pohodě, na ekonomku šli všichni. Tak jako co já jsem, jako co šli na ekonomku a já jsem znal, tak udělali maturitu na pohodu. Jo, ekonomka. U nás v Jablonci ekonomka patří mezi obchodkami. Obchodka to je, ne ekonomka v Jablonci. Patří mezi takový ty školy, kam chodíš, aby si tam jako zadarmo vyzvedl tu maturitu, jenom se jako musíš naučit, protože prostě maturita, že jo. Ale ta škola je pohoda, prostě jdeš do školy, opilej. Jdeš ze školy do hospody a opiješ se víc. Tak funguje asi obchodka v Jablonci a lidi to tam mají rádi.
asi tak, vole, na Gimplu, vole, dřeš jako prase, vole, aby si mohl dostat, aby si jakože měl nástavbu na to si vybrat jakoukoliv vejšku, co chceš. Ale jakože prostě bez té vejšky seš jenom tak na bilu, no. Jakože fakt, jako když budeš hodně dobrý na tom gimplu a na tu výšku se ti jako víš co nepodaří, tak možná, možná tě přijmou i do Kauflandu. Ale to je možná. Ne, ale kámo, já jsem slyšel pár lidí, co šli třeba jako dělat do Datartu, jo. Ne, do Datartu, ne, do Electro World, jo, jako brigádu, Electro World. Kámo, oni si to nemůžou vynachválit, tam mají prachy jako svině, vole, jako z nějakých těch bonusů, z toho, co, vole, uškudlej ze zákazníků. A on Electro World samou o sobě je totiž docela drahý obchod, jo, jakoby porovnání s tím, co ty věci koupíš na internetu, tam dáváš 15% minimálně navíc, 20 možná procent navíc. A prostě jakoby fakt to tak funguje, že on mi ten člověk říkal, že on tam má v průměru 180 korun za brigádu na hodinu v Electroworldu. Chápeš? 180 za hodinu? Jako brigáda? No kurva, to je skvělý. Jasně, že jako práce užív rodinu to nebude úplně ono, ale jako brigáda? Ty vole. Jako jenom, že vole, musíš tam obírat jako lidi, že jo? Oni tam přijdou nějaký důchodci a ty jako, pane, potřebujete tohle rádio, vole. Já vím, že tohle rádio 2000 levnější, ale tohle rádio, ne? To umí, vole, rádiovat, takže... To byl Electro World právě. Datart podle mě tohle nemá, protože Datart jako takový cenově je slušný na rozdíl od Electro Worldu. A používá ceny z internetu. Datart. A protože on sám funguje hodně jako jeho internetový shop. Electro World tak moc nefunguje. Takže prostě jakoby Datartu mají možná taky nějaký dobrý bonusy za to, když jako udělají kaufy, jo, určitě, jo. Ale v tom Electroworldu, kámo, tam to jsou money. Tam jsou money. Prostě ty jenom potřebuješ, aby ti do toho obchodu vlez dědula. A pak už mu prostě něco nabídneš. Protože ty jsi ten expert, jo. Ty jsi ten týpek, co tady, vole, dělal ekonomku. A víš úplně všecko o elektrověcech, takže ty mu to pěkně nabídneš. Řekneš mu, jaký to má výhody, ale jak to nemá žádný nevýhody hlavně. A je to easy peasy, no tak pohodka. Ale když si najdeš toho správného dědulu, tak jestli víš, jaký je rozdíl mezi Wi-Finou a počítačem, tak jsi taky elektroexpert. Takže vůbec neřeš. To je prostě úplně skvělý. Pane dědulo, na co potřebujete tu flešku? Jo, vy potřebujete jenom tady ty dokumenty textový, jo, jako přenášet odsaď z bodu A do bodu B. Já bych si nekupoval jenom 2 gigovku flešku, to už dneska je, jo, zánovní. Vy potřebujete na takovýhle přenosy tady tuhle tu naši 16 gigabajtovou flešku. A to jako minimum, jo, jakoby já bych vám radši doporučil tuhle tu 64. Jo, ta 64, to se nestratíte, že jo, to prostě... To má něco do sebe. Takže ledaže byste chtěl rovnou disk, jo. Jestli chcete přímo disk, tak tamhle za dva táci, jo, jako 1,5 tera. A tam prostě jako by ty wordové dokumenty tam prostě těch tam naházíte, hele, to je krása, jo. Prostě tady nějakou 2 gigovou flešku, ty tři dokumenty a konec, jo. Zatímco tamhle, jako by, když máte za 2000, 1,5 tera, ale je disk, jo, prostě vemte si. Vy si určitě ještě pamatujete diskety, ty vole, ty měli, vole,
4 MB, ty vole. A dneska tady prostě 1,5 tera. No jako musíte pochopit, že doba jde dopředu, ne? Tak potřebujete nějaký tera do zásoby. Tak do toho. Nakupte. Nakupte za IQ. Koledy. Tak, dobrý, koho kvíci. Tak to ukončíme. A zítra. Já nevím, já zítra půjdu do práce a krom toho jsem docela volný, takže já tady mám čistě teoretický možnost, i když to asi nechci rovnou zítra. To si ještě jako asi pochovám. Já chci na streamu sestavovat X-Wing, tady tenhle ten z falešního lega. Ale nejsem si jistý kdy. To bych samozřejmě sestavoval asi nějak jako během odpoledne už, jo, takže... Jakou televizi? No hledajte, tady máte... Tady máte takovýhle, ty už jako, to už je zastaralý, to vidíte, ne? Tady za 5 táců, to prostě dneska, to je jiná doba, jiná doba. Tady Ultra HD, nebo jako nic, protože ta Ultra HD ta vám vydrží. Jak vidíte, tady máme DVB-T2, takže na rozdíl od nějakých jiných, tak na téhle televizi si pustíte i dnešní signální vysílání, tamhle to DVB-T2. Takže prostě 16 tisíc, já vím, hledajte, že jste to vy, 15 a půl, jo, vnoučata. Máte určitě vnoučata, ty budou úplně nadšený, protože k tomu můžou připojit svýho PlayStationa a budou ve 4Kčku tady hráti, že jo, to je prostě krásná televize, vidíte nějaký hrany, skoro žádný hrany, to prostě, to je jenom obraz, to je prostě, to je novodobá technika, tohle to je budoucnost, pane, to je investice, tahleta koupě, to je investice. Tále koupíte za 5 000 televize a za 2 roky měníte. Tady ta, to je investice do života. Tak. Tak dobrý. Tak jo, tak si dáme asi pauzu, ne? A zítra. Ale ne, to ne, mě to tak moc nebaví, to pití. A co znamená R20? My ji rovnou nenajdete, ano správně. Prostě televize, když televize, tak podle pravítka. Ty věc, na to, že jsem začal docela pozdě, tak máme 2 hodiny a 10 minut stream. Tak to je celá pěkný, jenom teda z toho Aliena tam bylo asi 20 minut a pak jsme sešli na dobývatele, ale... Ale taky dobrý, ne, taky dobrý. Ne. Jo, hezka, dneska fajn. Taková jako pohodka. Hele, ani nás nejednou nezabil alien prostě, dneska to prostě bylo... Taková sranda, jako. Vůbec nechápu, vole, že nás tam ten alien stalkuje, ne, vole, úplně sere, ty vole. Přitom já si pamatuju, že když jsem to někdy hrál nebo viděl nebo něco, tak prostě v těchto těch oblastech, kde bychom to prostě jenom prošli, tak ten alien tam normálně pobíhá, že jo, normálně loví. Tak prostě, no a je to... No, jsme tam procházeli, ty vole. Jenom v té šachtě ten alien chodil za nápad. Ale úplně na nás sral, ty vole, úplně sral z vysoka. To byla úplně nejpohodovější část celým, ty jo, isolation, a to jsme tam měli být normálně naháněný. To nepochopíš, to fakt nepochopíš. No jo, tak jo. Já tady jenom pustím intro, který bude současně fungovat jako outro. A kluci dobrou, jo. Mějte se. Já nevím, ale jak asi skládejte básně, to se často říká, moje babička to říká. Tak. Čau, čau. A tak asi zítra by to neměl být nejmenší
neměl by být problém to zítra normálně na večer zase spustit, jo? Tak čus.